Tak, čau všichni, vítám vás u dalšího akvarkovského videa, který je tady více jak po 14 dnech, protože bohužel stalo se to, že jsem měl dceru doma, vycházelo mě video na minulý víkend další, ale bohužel měla teplotu, bylo jí špatně, takže jsem tady lítal kolem ní a nebyl tak nějak pořádně čas vám něco natočit, takže za to bych se chtěl omluvit, doufám, že to nějako neovlivní tady moji sledovanost, já opravdu snažím se, kdy to jde. Ještě bych rád řekl na začátek tohohle videa, že to točím ve dne, takže za mnou vidět to okno, nebude to úplně tak, jak bych si představoval, nicméně kdybych to točil večer, tak bych vám nemohl říct úplně všechno, co bych tak nějak chtěl. Mám to čerstvě po údržbě, kterou jsem dělal, není to tak dlouho dneska, takže vidíte, že ještě tam trochu něco plave, protože jsem odkaloval dno, čistil jsem jim skla, čistil jsem i filtr, protože se tady na něm začínala dělat taková zelená řasa, nebo co to bylo, že jsem to dával pryč. Řasa tady v podstatě taky pryč, takže tak nějak je to vyčištěný. Nepřidal jsem ještě, filtr jsem vyčistil jenom tu jednu kazetu ze tří, takže tam jako bakterie dávat nemusím, předpokládám, že ve zbytku filtru se tak nějak budou držet, budou v pohodě, pancéřníček tady zkoumá dno, jo, vidíte, že ty částičky v tom nějaký ještě jsou. Nakrmený už byly, jinak teda dámy a pánové, musím vám říct, že já furt přikrývám prstem ten zvuk, tyjo, to je hrozný. Musím vám říct, že se stal zázrak. Normálně jsem v týdnu přišel k akvárku a tady ten samec, kterýho jsem nikde nemohl najít, prohledal jsem i filtr, všechno najednou byl zase zpátky ve vodě mezi rybama. Nebyl za filtrem, pod filtrem, ve filtru, nikde pod pařezem. X dnů nebo pomalu týden jsem ho neviděl. A teď můžete vidět, že najednou je prostě zase zpátky a drandí tady, takže ani jedna ryba neuhynula za tu celou dobu, co dělám tyhle ty videa, co jsem koupil ty nový kytky. Tak žádná neuhynula. Tak, potom, přejdu k vašim dotazům. Jeden z nich byl, kolik zhruba ryb byste si měli dát do toho 54-litrového akvárka. Říká se, že, nebo takový nepsaný pravidlo, nevím, načet jsem to na nějakých webovkách, myslím si, že už jsem to zmiňoval v nějakým mým videu, ale zhruba by to mělo být tak, že 1 cm ryby na 1 litr v tom akvárku. Takže já, když se koukám na to, co mám, mám tady 10, 14, 16, 18 ryb krát 3, 4 cm na rybu, takže ono by to tak nějak odpovídalo. Je to, já nevím, takový... Nevím, jestli v tomhle tomu úplně můžu radit, protože sám to tady tak nějak jako plácám, což taky sami asi víte, ale jako myslím si, že jim to vyhovuje, prostě že jo, ty tady teďka plavou nahoru, protože mají jenom tu vodu. Snad dobrý, jsem trošku omlouvám se nějak nastydlej, taky jsem chytil nějakého bacila od dcery pravděpodobně, takže se z toho taky ještě dostávám. Jinak teda co k novinkám, tady ty echinodorusy jdou krásně nahoru, nádherně rostou, světlo jsem posunul dozadu, což pro potřeby videa není úplně dobrý, takže já ho dám zase tak, jak jsem ho mýval vždycky, abyste tam jakoby víc viděli, pak ho zase vrátím, světlo takhle, aby bylo vidět víc dopředu. Jo, jinak se ho posunul dozadu, protože tyhle ty kytky zadní se strašně natahovaly jakoby k němu, jo, mimochodem krásně rostou, tady ty se tak nějak zvedají, ale furt ty přírůstky těch listů nevidím, nevím, jestli se jim bude dařit nebo ne. Když tak bychom si sem objednali nějakou jinou kytku, ale to ještě počkáme, jestli se chytí, nebudu dělat kvapený závěry, dokud teda roste, tak ho nechám. No, tyhle těm se daří, tady těm taky, pár jsem jich odstřih, dělají odnože, hodně jsou tam vidět, já nevím, když to zazoomuju, jestli to uvidíte, jo, vzadu takový šlahouny, vidíte světlí, co se plaze jakoby dolů. To jsou ty odnože, ze kterých dělají výhonky. Tím se jakoby rozmnožuju, takže kytkám se daří. Další dotaz potom, co jste na mě vznesli, byl, jakou používám teďka chemii, jo, nevím jestli novou, ale používám momentálně tady ty věci od Rataje, je to Biofloor Master, který je na denní bázi, denně by se měl dávat do akvárka, voda je taková lehce pak zahnědla. Já teďka mám vodu v pohodě, protože jsem jakoby třetinu vyměnil, ale je to znát. Potom CO2 Vital, který je taky na denní bázi. Potom tady musím používat acidon, který je na snížení pH vody. Já mám totiž vysoký pH v té vodě, takže to musím snižovat. Ten stabilán, co byl na zvýšení, toho jsem se ani nedotk. Ten mi tak nějak nešel. No a samozřejmě BactoSX, který prostě má nitrifikační bakterie, který vám pomůže zajet, když třeba čistíte filtr nebo prostě měníte tu vodu, tak trošku dá. Teďka jsem nedával, protože ten filtr byl v pohodě. Ale jinak, cajk. K tomu samozřejmě potřebujete Aquin, k
který vám, nebo jakýkoliv jiný pH test nepropaguju jako jednu značku, abyste si nemysleli, hele, ty vole, to je sellout a ty vůbec ne. Naopak, prostě na rovinu, taky u minulý dodávky jsem říkal, že jedna věc chyběla, bylo to takový nic moc a že to, no, prostě taky to nějak extra nechválím, jo, ale prostě některé věci, když fungují, tak je samozřejmě používám, pokud máte k tomu nějakou alternativu, prostě jinou, tak samozřejmě používejte ji, jako je to úplně jedno. No a pak tady mám ještě na NO2 test, za ty nelet tam zjišťuju, že to NO2 je v pohodě a do začátku na start jsem dával tady bivoje, který se dá do substrátu, aby ty kořeny měly taky nějaký živiny, takže to jsem taky chvíli používal. Takže to je asi tak nějak k tomu, jinak k těm kytkám, který tady mám, tak momentálně je to teda ten Echinodorus, to je ten dole, který se schopuje, tady je ten Red Indian, ten je tadyhle vepředu, jak máte na červené listy, pak je tady ta Vallisneria, to je tady ta dlouhá vzadu a Hygrophila, to je tato, jo, takže to je asi k těm kytkám, který v akvárku mám, nevím, jestli jsem to v nějakým svým videu zmiňoval. Tady je vzadu chemie, kterou už nepoužívám, víceméně půjde vyhodit. Jo, tak, to je asi k tomu. Jinak ryby teda žijou, zase tam mám ten prst přes ten zvuk, bože, já se úplně nikdy... To kamera zatím funguje, teda jakoby foťák, rádoby kamera, ale funguje to, zatím neuvažuju, teda že bych pořídil něco jiného. Ještě jsem vám chtěl udělat nějaký video potom, jakože jenom náhled na ty ryby, že bych třeba dal kameru, dal jsem jí třeba na 10 minut, prostě před to akvárko v noci, až bude tady zhasnuto, a jenom 10-minutový video z toho, jak tam ty ryby drandějí a plavou, že pokud byste chtěli třeba takovýhle nějaký náhled, bych vám taky mohl třeba udělat. Jinak bratr se teda rozhodl koupit tu 30, to jsem vám tady taky říkal, že jsme přemýšleli o betě, ale psali jste, že prostě potřebujou to místo, že jedna samice je málo, že by jí samec uštval, že by chtělo tam toho dát víc a že na to je potřeba větší akvárko. On zase kvůli místu doma, co má, tak víc jak tu 30 kupovat nebude, takže nakonec uznal, že jako ty bety ne a dá tam teda paví očka asi nejspíš tý neteři, takže to by mělo být tak nějak v pohodě, takže z toho zakládání akvárka a potom z toho, jak si třeba přivezem ty ryby, vám taky klidně můžu udělat video, no, pokud by o to byl zájem. No, jinak tady moc toho k vidění není, jak říkám, za mnou je to světlo, takže vám tady ještě udělám rychle pohled, samozřejmě pancéřníci pořád dranděj, rybám se daří dobře, všichni žijou, pohoda, filtr maká, jako je to dobrý, jsem víceméně spokojený, dělá mi radost, prostě pořád jako u toho sedám a musím sem třeba židli a jako fakt půl hoďky třeba u toho sedím a uteče to prostě jako nic, jo. Je to perfektní, strašně mě to baví, mám z toho radost. No, tak jo, tak já vám děkuju, že jste tohle video zkoukli, děkuju vám, že jste vydrželi takovou tu malou pauzu a slibuju, že zase samozřejmě další videa budou. A jak říkám, pokud budete mít zájem o to video, jenom prostě ten náhled do toho akvárka, bez nějakého toho mého žvatlání, jenom prostě třeba pár minut, tak vám to samozřejmě ještě dneska klidně natočím. A zase bych to tam večer hodil. Takže jo, já vám zase děkuju, loučím se s váma a u dalšího videa zase čau.